Jak vypadají ty nejlepší a nejkreativnější sticker crafty, Mám pro vás list deseti kraftů, poslední dva jsou tak levné a skvělé, že se je i vy musíte vykraftit. Jobové je na konci videa. První kraft se jmenuje Skeleton Jaguar a jak je z názvu poznat, tak je na AKčku Jaguar. Pro tento kraft budeme potřebovat nálepky First Blood, Kill Count a 2x360 No Scope. Budu rád, když mi dolů do komentářů napíšete váš nejoblíbenější kraft z tohoto videa, protože za mě je Skeleton Jaguar dost silný favorit. Další na řadě je i známý Deagle Blaze at Home. Je to Deagle Knight s pěti nálepkami Incineration, v tomto případě je máme holo, takže tomu dodávají i menší efekt. Pokud nechcete investovat do Deagle Blaze, tak jeho levnější protějšek rozhodně není špatnou volbou. Dále tady je poněkud zvláštní craft, a to je USP Print Stream s nálepkami Fluxo Paris 2023. Možná to takto nějak není uchvatné, ale pokud si to dáme do ruky, tak to vypadá hodně dobře. Další tady máme Dignitas crafty. Ten první je pomocí nálepky Dignitas z Katowice 2014 a nálepky Dead Eye Holo. Pro tento craft je specifická zbraň a to P90, protože na této pozici máte největší možnou nálepku. Tam, když nalepíte nebo máte Dignitas, tak velikostně sedí pro brýle, které přilepíte přímo na ní. Výhodou tohoto craftu je, že máte ještě další tři sloty na nálepky, na druhou stranu to musí být na P90. Než se vrhneme na druhý Dignitas Craft a protože mě neživí členství, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silior Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoří. Máte zde na výběr z několika platných metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Pro tento craft budete potřebovat Dignitas Kato 214, Gold Web Foil, 2 Incineration a jednou It is Fine. Tady máme zrovna It is Fine Chicken. Toto je za mě ten nejvtipnější kraft, co tu dneska máme. Další na řadě je Tech Ice Cap s nálepkami Blue Gem Glitter, kde pomocí nálepek zakryjeme celý zásobník. Sice nevím, jestli byste za toto chtěli dát 15 euro, ale musím říct, že nevypadá vůbec špatně. Dále tady je MK Atomic Alloy s nálepkami Apex Paris 2023. Dobrou variantou je i glitter verze nálepek. Toto mi mix sobě nehorázně sedí, takže pokud někdo máte Atomic Alloy, tak nevím, na co ještě čekáte. U M4 zůstaneme, protože tady máme Black Lotus se čtyřmi nálepkami Lotus Glitter. Tento craft si sám plánuji udělat, protože nemá chybu. Toto je moje number one z tohoto listu. Teď pojďme na ty krafty pro každého. Ten první je USP Tork s nálepkami Navi Paris 2023. Tyto nálepky na sebe skvěle navazují a můžete tak vytvořit takovou část spirály. A nálepky stojí jen 3 centy, takže nemáte důvod si to nevykraftit. A ten druhý je na AK Slate s nálepkami Kokoko, které hodně seškrábete. Nálepky stojí něco málo přes půl eura a za mě je to skvělá varianta, když nevíte, co si nalepit na váš slide. Pokud chcete part 2, tak nezapomeňte dát like a odběr. Komentářem se zapojíte do aktuální giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafinovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.